Hey ho lidi, vítám vás v dalším partu mého let's play na hru Singularity. Natáčím už třetí den po sobě, vždycky po dvou partech jsem točil, takže to už je pátý part, co točím další den. A jinak celkově plus ještě dva je sedmý part, ano, je to sedmý part. A jsme v lodi, kde musíme najít to TMD nebo něco na ten způsob. Opravdu, když to je v angličtině, tak moc neposlouchám, ale v té polštině se ten příběh věděl celý, ale to už bylo dávno, když jsem to hrál v polštině. A vám jsem to nechtěl dávat v polštině, protože vy byste asi moc nerozuměli, jelikož já bydlím u polských hranic, u trojmezí mezi Slovenskem a Polskem, takže se docela rozumím v polštině, slovenštině a po našemu mluvícím lidi. A zároveň, kdybych dal polštinu, tak by byly i polské texty, kterým bohužel nerozumím. Ale tomu dubbingu by jsem rozuměl, ale těm textům ne, takže bych nevěděl, co vylepšit. Tak střílel tu po nás vrtulník, nebo co? Nebo po nás bude střílet, já si pamatuju, že to někde střílel. Autokanon? Já nemám autokanon. Si neuvědomujete, že ho nemám. Sakra, už to rezaví. Jdeme dál. Musím otevírat všechny dveře. To je teda otrava. A tu máme nějakou novou zbraň. Granátomet. Dáme místo kulometu, který mají všichni. Hej, granát, ano. Tak, super. Gregor mi řekl, že podle rozkazu kapitána nesmíme do zadního nakladového prostoru. Nabrali jsme nějaký nový typ bomby, která míří do Moskvy. Zajímalo by mě, jak vypadá. Tak musíme tu bombu mít. Tak, se stárne. Lékárničky máme na max zbraně, ano. Co můžeme tady vylepšit? Damage vylepšíme, tak super, už máme obě naše hlavní zbraně vylepšené. Ale granátomet si zkusíme samozřejmě. To je hlavní, myslím, že tady ho musíme dokonce použít. Kde tady musím jít? Tady. Vidíte, nejde to ani zapnout. Něco jsem nezmáčkl. Jo, tady. R99. Tak. Hotovo. Tak otevři se. Sezame, otevři se. Ukládám obsah. Ne, na zeti. Ty je nějaké velké prostranství a vojáků taky dost. Ty, jako bych se do nich vůbec nestrefoval s tou brokovnici. A to mám nastaven maximální damage. Čekat tak. Na lékárníček mám aspoň dost. Tak se mi to líbí. Zabil jsem všechny čtyři. Tam něco buchlo. Mám 15 nábojů ještě. Štvu na to, beru už kulomet. Fakt s granátometem a tamma mi nehraju. Zase taková lovka nejsem, jako abych tu střelil po někom granáty. Ale aspoň jste viděli, že to jde.
po mě střílet? Jste mě omluvit, ale hraju to na 30 fps, takže můj aim je pomalejší, než kdybych hrál na 60. Že tenhle program, když nastavím neomezeně FPS, tak se pak ta hra, jakoby nelaguje se ta hra, ale pak to výsledné video se laguje. Protože to není synchronizované, ty FPS. Bych to tedy musel natáčet na 60 přímo i s natáčením. Což by zabíralo dvakrát více místa. Jsem pirát. Schoř v pekle, ale nejdi na mě. Tak, ty jsi... On chytil i ten tvůj kamoš. Sakra, bych neschořel. Dobrý. Jste dohořeli. Ohýnek. Pěkný byl. Co? Jdeme ke dveřím, tam bude něco. Aha, door. Jasný. Nepodáme ti pomocnou ruku, protože už jsi mrtvý, dávno byl jsi mrtvý, ty, nebo jo. Máme další weapon mod, takže jdeme si něco vylepšit. Rychlé nabití, vylepšení zásobníku, spíš vylepšení zásobníku. Ale já potřebuji spíš do brokovnice vylepšení zásobníku, jelikož 4 náboje bylo dost málo. Vidíte, teď nám přibyly další 3, asi, jo, 3, super. Je tu někdo? Je tu nějaký magor? Vidíte, teď padá, jak já řeknu. Tak, už bych měl vybité náboje. Ale já jsem se švarně zasáhl o to, abych o ně nepřišel. Jsem švarný chalan. Tak. E99. Munice plná. Jdeme dál. Ještě tady je něco. Nikdy není dost lékárniček. Tam bude něco. Tak, tu máme náboje. Zajímavé náboje jsou. Ani jo, Timur. Tak, co jste tu měli za šlágr party? 5000, tyjo, to je super. Zajímavé, že ty dveře jsou otevřené, někde se pokusil otevřít. Sakra. Poskládáme to. By byl bug, kdybych to otvíral a zavíral, ale vždycky by to tam bylo. Možná to tak funguje. Možná tu je nějaký skryté. Ne, není to tam už. Dobře, 2 náboje. Ty mise jsou tak zábavné. Vždycky něco jiného. Se tu ukáže. Rozpadající se loď. Pak mně se líbila ta dynamická mise s tou, jak jsem musel zachránit Katrin. Se mi strašně líbilo, ta hudba do toho. Pořád utíkali, pořád jste měli to a pak se na konci ukázal Demičev a já ho nezastřelil. Toho Demičeva, toho zlouna. Já jsem se jenom díval, co mi napsal můj soustružník. Nebo soudržník. Escape before the ship sinks. Než se potopí, sink je potopit, no vidíte, už to vím. Sedm tisíc? Vždyť jsem měl 5000 ještě před chvilkou. GPS has you in the cargo hold. Excellent. You shouldn't be far from the bomb now. Ano, jsem blízko u bomby. To by bylo dobrý. Tak. Pak nevím, co si budu kupovat, když mám tolik. Sakra, to je hlava pana Demičeva, nebo Chruščeva.
Se mi to nabíjí, kamarádi. Lezete tu furt? Dobře. Dobře. Nabiju si svůj kanón. A udělám toto. To jste nečekali určitě. Tak. Nic tu není. Jo, ta hudba je fakt dobrá, to musím uznat. Takový soundtrack, dynamicky. Když si to teď uvědomím, tak po dlouhou dobu jsem nějaký takový soundtrack neslyšel. Vylepšení zbraní, super. Bylo tak schované nahoře. Zajímavé, že teď nacházím více těch vylepšení než předtím. To je paradox. Odkud po mně střílejí? Headshoty jsem vám všem dal. Teď si asi kýchnu. Dobře, zadržel jsem tam. I když někteří říkají, že to je blbé zadržovat, že se může něco utrhnout příše nebo co? Na což asi nevěřím jako, ale... Budiš, až si to lidé říkají. Možná je na tom něco málo pravdy. Tak. Vybuchující. Vy... Proč nejdete na vojáky? Vybuchující... ne magoři přímo, ale... Mohlo by to být i myšleno tímto způsobem. Protože jsou strašně otravní. Tak pojďte. Sakra, on ještě... Žije? Už ale ne, už má po svých letech na katorce 12. Tak, vylepšení, no to jsem čekal, mám 7000, tak to si to koupím. Životy bych si mohl vylepšit na max, ale jako já už mám dost. Už se si nebudu vylepšovat, s tím to nějak dojedu, s těmahle životama. Vylepšení na zbraň si nebudu kupovat, to můžu najít. Munice do TMT nevyužívám. Inventář na více lékárniček, to si můžu dát. Můžu si to dát? Ano, můžu si to dát. Střela, ano, to si můžu dát po jednom, aby mi méně ubírali, tím jakoby si zvýším své životy a neutratím za to 3000 nebo 4. Na blížku. Střela, spíš vojáci po mně střílí. Ale i útok na blízku. A pořád to stojí 1000. Tím si vylepšu ostrostřelec. Jakoukoliv munici sebereš, získáš i energii TMD. To je dobrý. To je dobrý. Úspora technologie, že jako zároveň to bude TMD. Nebo tohle, energie. Já nevím, já jsem teď v dilematu. Já jsem teď v dilematu obrovském. Bych si koupil tyhle vylepšovaky, ale já nevím, kolik jich můžu zároveň mít vybavených, jako. Mohl bych něco zkusit si koupit. No. Já si dám inventář nejspíš. Tak. A snížení poškození střely. A teď si hodím něco tady z cuť. Ještě bych mohl zvýšení poškození impulzem a odolnost. To někdy používám. Co lepší, posílení nebo úspora? Jako z obojí získám TMD, ale jako... Jestli tuto zimskám instantně. Získáš energii z každého zabití, jakoukoliv munici sebereš, získáš. Zase někteří nepřátelé nemají munici, tak já to... V pozdějších fázích ale nebudou ty monstra.
Já to hodím tak. Kve. Vidíte, já to mám jenom jeden slot. Do háje. Není tu na více slotu? Ne. Tak jsem teď 2000 vyhodil z okna. Jak vidíte. MD vybavení. Ne, to je vylepšené. Dobře, vyhodil jsem 2000 z okna, ale aspoň jenom 2000, protože některé tu, jeden tu byl za 2500. Nemůžu to dát. Já chci větší přesnost. Na houby. No aspoň vím. Jdu dál. Tak. Máme tu, aspoň jsem si vylepšil ty lékarničky, že jich můžu nést více. Tak. Max. Počkat, jich mám max? Jsem si vylepšil, abych měl větší inventář, 8, no. Aha, o jednu jenom můžu nést víc, takže 9 max, jestli ještě to vylepším jednou. Jestli tam ještě jednou skočím. Někdo mi tu něco psal, ne? Si tu ještě jednou skočím, protože mám tisícovku. A za tisícovku si můžu něco koupit. Mrtvý bot. To si vylepším. Tak. Vylepšu vůbec ty augmentace, nebo které, ty vylepšení té MDčka, takže si tu kouli aspoň zvětším. A pak do nich budu solit náboj po náboju. Tak. Zdržel jsem se na takých 5 minut, předpokládám. Co to bylo? There's no way he'll make it with all of Demichev's men there. Catherine, stop! Where are you going? To the freighter. Renko, I'll be there in a minute and draw the soldiers' attention away from you. Tak, jde po mě Catherine a začíná se loď potápět, mi řekl pan doktor Barisov. Takže vylepším si tady tohle. To samé, zásobník. Budu to nějak současně vylepšovat obojí. Tak. The freighter is sinking and Dimitrov's men have the cargo hold surrounded. You're out of time, Captain. Not yet. Get the bomb, Renko. I'll hold them off long enough for you to escape. Nemáme čas. Tady to je někde. Tam. Oh, co to je? Tam to je. Máme TMD bombu. Musíme se dostat z lodi. Než se potopí. Není tu ještě něco? No, kde mám jít? Tady mám jít. Takže podívám se tady. Já se nepotopím dřív, než opustím nějaký skript, takže zase tak spěchat nemusím. Zase to vypadá, že se potápí, ale ve skutečnosti léčitel jsem získal. Co mi ubírá? Elektrický proud. TMD bomba, já jsem jaderná hlavice chodící. Pořád tu někdo střílí. Mě to začíná štvát, že tu někdo střílí. A nejsem to zrovna já. Nic je tam. Nevadí, jdeme dál, než se to potopí. Budeme dělat, že se to potápí. Sakra. Asi. Jo. Jdu dobře.
Franco! Thank heavens you're all right! Here, let me help you. You did it. You got the E-99 bomb. We still have hope. Máme stále naději, jak řekl pan doktor Barisov. Bohužel Katia šla do té lodi a už nejspíš z ní nevyleze, protože nás šla zachránit a přitom jsme pomoc nepotřebovali. To nic, jdeme za ním. 99, dobrý. Good. You're awake. I regret to inform you that Catherine, well, I tried to stop her at the dock. But she wouldn't listen to me. She wanted to draw the soldiers' gunfire to make sure you escaped with the E-99 bomb. She was shot just as the ship started sinking. Catherine is dead. But we cannot allow her sacrifice to be in vain. We must succeed and stop Demichev. Unfortunately, the bomb you found is not properly charged. You have to get to the cooker. It's part of the facility where there is, or I suppose I should say was, something we'll need. Now, go quickly, Captain. Demichev is closing in on us. Please, you should go. Tak, Catherine se tedy potopila z lodi. Nejspíše mrtvá a já musím nabít bombu E-99. Uvaříče, abych mohl. Dostanu se pak zpátky. Já musím nabít teda tu bombu, abych. Jo, musím tam mít. Abych ji mohl použít. Logicky. Ne, tam nechci. Chci někde. Něco získat třebas. Je tu něco. Dobře, tak nic moc. Tu máme. Něco nemáme. Máme, nemáme v úvozovkách. Tak, jdeme na vrch. To je nové. Tak. To bude taková logičtí. After the singularity exploded, the service tunnels were used as a makeshift morgue for the dead and infected. This won't be easy. To bude taková logičtější část, pokud si dobře pamatuju. Nebo až potom, až budeme muset naplňovat vodu. Au. Kolik jich tu je? Jsem chtěl vytvořit tu kouli, ale mě to... ale nejspíš nějak prostě mi to nevyšlo. Ano, já vlastně v ní můžu být a zároveň je zabíjet. To je účinná strategie, spíš tím jsem je všechny dostal. Teda ne všechny, ale skoro všechny. Dobrý.
To je jejich hnízdo, no, tak si to budu muset dávat pozor. To mám jít, takže tu druhou stranou, logicky, že? No, tohle je možná účinnější, když musím mít tu energii, že? Max. Co mi to napsal? I was a fool, jsem idiot. To je dobré sledovat ty nápisy. Co napíše ten chalan, jak už jsem říkal. O, super. Nikdy neuškodí mít E99 za sobě. Tak. Teď jdeme hlavní cestou. Děkuji, děka. Co tam je? Ty jak už svítí, tak to už je jasné, že? Jak se tam dostat? Oknem. WTF? Viděli jste to? Tak to se mi ještě v téhle hře nestalo, že by se objevilo něco takového. To byl nějaký failovní obrazový matroš. Nebo jak bych to vysvětlil, nevím, ještě jsem to v téhle hře neviděl, asi jsem tam nebyl v té místnosti, nebo co. Tam bude 5000 už mám, tak to je dobrý. Si můžu něco upgradenout. Super, to jsem si teda pomohl. Jsem se zmrazil. Jako správný. You are now entering the E99 processing area. I'm sure Dimitrov's men won't risk going in there. Jako správný týpek. Tak mám jít tady. A co je tam? To jde otevřít. Nemám revolver. Vedl si civilisty do bezpečí. Tak to si dobrý. To si ochotný a nebojíš se. Takové chlapi, sakra. Potřebujeme do armády. To je asi další boss, bych řekl. Já jsem právě si nebyl jistý, jestli byli jenom dva. Ale těchto je myslím víc, že to není jenom jeden. No, to není boss. Těch tu bude víc. Sakra. Hehe. Můžu se vyhnout, kámo. No. Tam jsou dva. Vidíte, brokovnice stačí. Bohatě, když máte vylepšenou, ale... Ale karničky mi ubývají. Což je zase není tak jako šťastné přímo. According to the GPS, you've exited the surface tunnels, which means you should be able to see the Coco. It's a massive spherical structure in the distance. But to get there, you'll have to repair the bridge, which means you'll need to activate the DMD amplification platform. Ano, stane se. Ano, bude. Stane se, co chcete. To bude. Ale tady už nic nekupuju. Mně stačí přesnost. Trvání velikost mrtvé.
mrtvého bodu. Energetika, TMD zvyšuje. Vyšší účinnost lékárniček. Já už mám plný inventář. Inventář. Srdce jako skála. Lékař. Asi zvýším tady mrtvý bod. Ty impulsy můžu zvýšit. I když, no, 5000 mám, takže spíš zbroj, nebo obranu, zbroj a obranu bych si taky mohl zvýšit. Zbroj, obranu, bude mi 3000 na lékaře. Srdce, jako zdraví mi stačí, jo, jako to je jasný, jo. Že lékař, abych si mohl více života, abych to nemusel používat víckrát. A zbyde mi 1000 na impuls, dobře. Tak to jsem si vymazil, teď postavu, kolik točím, půl hodiny, super, takže ještě jeden pár natočím, ale to až po tomhle. Takže to by bylo pro tento part vše a v příštím partu čau.